Co jsem snídala, jakožto člověk, co má o víkendu konečně čas se nasnídat. Takže v pánvi už máme připravený olej. No a tady už mám umytá vejce, která jsem vyhandlovala u souseda, protože když nemáte peníze, je čas se vrátit ke směnnému obchodu. Tak teď už mám rozklepaný a jdeme přidat nějaký koření. Tohle prošlé italské koření vypadá jako skvělá volba a tu ještě trocha pepře. Taky prošlej, nevadí. A jdeme rozmíchat. Jo, a pokud jste si mysleli, že žloutek je to kuře malý, jako já kdysi, tak jste fakt na omylu, protože ten žloutek je tam jenom k výživě. A i vy, když jste byli malé embryo, tak jste měli svůj žloutkový váček. Máme umícháno, vypadá to trochu otřesně, ale moment. Výborný.